Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Schovávaná. Nedaleko, za rohem jen kousíček, na schovku bude hrát si králíček. Tak, jste připraveni si hrát? Je, Amo, můžeme si teď zahrát na schovávanou? Ano, můžu pikat jako první. Schovávaná! Dobrá, dobrá, ticho prosím. Ano, Sulo? Musím jít čůrat. Ale jistě, pojďme. Ale ne. Ne, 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 ne. Než začneme, dojdeme si na záchod. Ale já nepotřebuji na záchod, Amo. Víš to jistě? Ano. Vážně jistě? Dobře, v pořádku, Bingu. Tak pojď, Pando, vláček jede na záchod. Zastavte ten vlak, já musím na záchod se hrát. Čůrat! Určitě nepotřebuješ jít taky, Bingu. Mm-mm. Tak dobře. Zkoušel jsem to, ale nešlo mi to. Ale je dobře, že jsi to zkusil. Hotová! Tak kdo je připravený hrát na schovávanou? Já! Ano, já! Můžu pikat jako první, prosím! Já chci taky pikat! Koko si řekla první. Bude pikat a počítat do 10. A pak vás půjdu všechny najít. A pamatujte, ten, koho najdou až jako posledního, bude pikat příště. No dobře. 1, 2, 3, 4. Pando, 5, já tu byl dřív. 6. Já taky. 7, 8, 9. 10. Jejda, teď vážně musím jít čůrat. Pando. Přerušíme hru. Někdo musí na záchod. Tutut. Vážně nepotřebuješ jít taky, Bingu? Ne, hrajeme na schovávanou a já chci příště pikat. Amo, podívej. Našla jsem slipy. Někdo tu ztratil slipy. Kam dáváme ztracené věci, aby je tam někdo zase mohl najít? Do koše se ztracenými věcmi! Nebojte se, ztracené slipy. Někdo si vás zase najde. Už jsem hotový, Amo. Můžeme zase hrát? Dobře. Připravit? Pozor! Teď! 1, 2... Bingu, co kdyby se schoval tady v koši se ztracenými 4, věcmi? 5, 6... Zmiz, byl jsem tu první, Pando! Já jsem tu byl prvnější! No, myslel jsem, že se schováváte a ne, že si lezete po zádech. Pando, pojď se schovat sem ke mně. Dobře! Jej. Bingu, že potřebuješ na záchod. Dobrá, pojďme. Ne! Nemůžu. Koko mě uvidí a já prohraji. Bingu, jestli potřebuješ jít, přerušíme hru. Opravdu to vydržíš? Ano, já chci pikat. 8. Tak dobře. 9, 10. Už jdu, já už jdu. Sula, mám tě. Tak, a teď si jdu pro tebe. Koko si jde pro tebe, Bingu. Aha. Slyšela jsi to? Bylo to od pohovky? Nebo od koše? Od koše. Pando, mám tě. Ne. Říkal jsem košík. Už chybí jen jeden. Tak, kde pak je králíček? Aha, už na tebe jdu, Bingu. Mám tě. Ha, budu pikat.
Výborně, Bingu, vydržel jsi to. A teď di. Ano, ty teď budeš pikat. Hrajeme znova. Bing musí nejdřív na záchod. Tak? Bing se počural na podlahu. Nevadí, Bingu, o nic nejde. Můžu se podívat? Promiň, Amo, snažil jsem se to vydržet. Snažil ses to vydržet, ale nepovedlo se ti to. To je v pořádku, Bingu. Zvedněte ruce, kdo z vás se někdy počúral. Já! Když jsem byla menší. Tak. A Bingu, co uděláš příště, až se ti zase bude uprostřed hry chtít na záchod? Řeknu si. Tak. Přestaneme hrát a pojedeme na záchod. Přesně tak. A teď, kde bychom ti našli suché oblečení? Já vím. Podívám se do koše se ztracenými věcmi. Bingu, podívej. Je, Slipy. Díky, Sulo. Slipy. Výborně, suché Slipy. Slipy. Do toho, Panjo. Slipy. Já pikám. Přesně tak. Ahoj! Schovával jsem se a tak jsem nešel na záchod s ostatními. Koko mě našla až jako posledního, takže jsem měl pikat. Ale pak jsem se počúral do kalhot. To nebylo moc hezké. Ale Ama to všechno zase uklidila a Sula mi našla suché Slipy. Měli byste se vyčůrat dřív, než začnete hrát. Nebo přerušte hru a jděte. Dojít si včas na záchod, to je Bingův svět. Čur, čur! Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Pečení. Nedaleko, za rohem jen kousíček, pečou mňamku, Flop a Králíček. Tak, těsto je udělané. Teď ho potřebujeme vyválet válečkem na tenkou placku. Já to udělám! Dobře, Bingu. Flope, budou naši perníkoví zajíčci vypadat jako ty v knížce? No, pokaždé vypadají trochu jinak. Ale budou vypadat skoro jako v knížce. Můžeš to tady ještě trochu vyválet? Dobře. A teď z toho těsta vykrájíme tvary zajíčků. Pak je upečeme v troubě a nakonec ozdobíme. A pak je sníme. Mňam, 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 mňam. Tady máš. Děkuji, Flope. Tenhle je pro Koko. Tenhle je pro mě. A tenhle je pro Charlieho. A hádej, co je tohle, Flope. To není perníkový zajíček, že ne? Ne. To je přece perníkový Flop. Ten je pro tebe. Děkuji ti, Bingu. Uf. Dobrá, tak teď dáme perníkové zajíčky upéct do horké trouby. Trochu couvni, Bingu. Pečeme perníkové zajíčky. Mňam, mňam. Flope, můžu nastavit vidutku? Jistě. Jen to takhle otoč. Bude to počítat minuty a pak zazvoní a řekne nám, až budou perníčky upečené a hotové. Už jsou upečené? Ještě ne. Musíš to otočit až semhle. A nezapomeň zazvonit a říct nám, že je upečeno. Slyšíš? Už jsou hotové? Ne, ještě ne. Minutka ještě nezvonila. A co, kdyby nám to minutka zapomněla říct? Tak, to by se perníčky pekly moc dlouho a spálily by se. Hop,
Ale ona nezapomene. To je Koko a Charlie. Dobrý den, Flabé. Ahoj, Bingo. Ahoj, Koko. Udělali jsme perníčky. A ty jsou teď v troubě. Já miluji perníčky. Ale Flabé, Charlie strašně smrdí. Asi udělal obrovské hovínko. No, Charlie, tak to tě asi budeme muset převalit. To asi ano, Flabé. Podložka a plínky a všechno ostatní je tady dole. Za chvíli budeš zase čistý. Tahle podložka má na jedné straně mrkve a na druhé řetkvičky. Ano. Myslím, že tě dneska položíme na mrkvičky. Takže plínku dáme na stranu, čistící ubrousky na druhou a doprostřed přijde podložka. Charlie, za chvilku budeš zase čistěnký a dostaneš novou plínku. Flope, mám čistící ubrousky. Děkuju, Bingu. No, Charlie, tak se o to postaráme. Fuj, je celý pokakaný. Samozřejmě, je to jenom miminko a miminka tohle dělají. Já jsem to taky dělala, Bingu. A ty taky. Ne, já ne. Tak a je to, Charlie, už si hezky čistěnký. Flope, nepálí se tu něco? Pro pána. Jejda, naši perníčkoví zajíčci. Pozor. Co se stalo? Ty perníčky se pekly moc dlouho. Neslyšeli jsme naši minutku zvonit. No tak, ty jsi nám neřekla, že je to hotové. To je ošklivé. Možná nám řekla, že jsou hotové. Možná jsme ji jenom neslyšeli. Jsou perníčky v pořádku? No, víš, nejsem si jistý, že jsou v pořádku. Nevypadají jako ty perníčky na obrázku, Flope. Fuj, jsou úplně spálené. Jíst nemůžeme. Flope, můžeme je jíst? Vlastně ne. Oh. Vůbec by vám nechutnali, Bingu. Ach jo. A to jsme je chtěli ozdobit jako na tom obrázku. Už vychladli? Ano. No já si ten svůj stejně ozdobím. Je. Jo. Tak, myslím, že můj perníkový zajíček je rád, že ho nesním. Ahoj, já jsem tvá perníková kamarádka. Ráda tě poznávám. Vypadá spokojená, i když je trochu spálená. To bych rád věděl, jak se cítí ostatní zajíčci. Flope, podívej. Můj perníček je rád, že ho nesním. Že ho nesním. Ano, vypadá moc spokojený. A co ten tvůj, Flope? Ano, je šťastný. Ano. Udělejme Charliemu na perníček jeho obličej. To je snadné. Tak tohle je Charlie. Perníčci, nebojte se. My vás nesníme. Můžete si s námi hrát. Ahoj, perníčku Charlie. Chceš si hrát? Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Flope. Ahoj, já jsem Charlie. Jejda, vyměňte mi někdo plínku. Flope, podívej, Charlie mu se to líbí. Výborně, ty můj králičku. Já a Flop jsme pekli perníčky. Jeden byl Bing, jeden byl Koko a jeden byl jako Charlie. A jeden byl Flop. Ale neslyšeli jsme zvonit minutku. A tak se v té horké troubě perníčky spálily a byly celé černé. My jsme si je chtěli ozdobit, jako na tom obrázku. I když spálíte své perníkové zajíčky, tak je sice nemůžete sníst, ale můžete si s nimi skvěle hrát. Pečení perníčků, to je Bingův svět. Umí i tancovat.